republiku jako 81. výprava pořadí Šárka Strachová, kterou vybrala komise sportovců Českého olympijského výboru do role vlajkonošky. A symbolicky je to poslední medailistka, ta získala zatím tu poslední bronzovou úspěšné Vancouveru. Prezident republiky zdraví s manželkou 88 českých sportovců. Je to maličko menší než v Kanadě, nekvalifikovali se tenhle, že to je ten jediný rozdíl, ale budeme moc vědami. Historicky 7 zlatých, 13. Bývají květinové ceremoniály pro 6 nejlepších na olympijských hrách, pouze pro 3. Antonín Šipulin zůstává v zákulisí. To, že se to povedlo, tak to je neskutečný, protože na ty naše závodníky to bylo prostě po té psychické stránce, ten tlak na ně taky vyvíjen a museli si na tuhle tu úlohu svoji už loňské sezóně zvykat a je vidět, že se s tím poprali velmi dobře. Dámy a pánové, měníme historii. První český medailista si jde na olympijských hrách pro medaily. Je prvním Čechem, který na olympijských hrách v biatlonu získává medaily. Jaroslav Soukup je třetí ve sprintu na 10 km. Třetí a já bych řekl, že možná i v nejtěžší disciplíně, protože tady ta disciplína je opravdu o drobnostech a klobouk dolů. Druhé místo obsadil a v dnešním závodu a na 10 kilometrů tento muž Dominik Landertinger, mistr světa z roku 2009 za závodu s hromadným startem a po druhé ve své kariéře stříbrný. Ve Vancouveru druhý se štafetou, dnes druhý ve sprintu. Ono celých 5 vteřin a byl Dominik rychlejší než Jaroslav Soukup. No a konečně znovu legenda světového biatlonu v akci, vítězem sprintu na 10 km se stává Ole Einar Bjørndalen, který se jde na nejvyšší stupínek pro 7. cený nejcennější kop ve své kariéře. Ole Einar Bjørndalen a jeho 12. medaile v kariéře na olympijských hrách a tím je vyrovnán rekord běžce Dalího dalšího Nora. Je to neskutečný. V této rychlosti disciplíně v jeho letech získat to nejvyšší, co vůbec jde, tak to je opravdu famózní a je vidět, že to je pan závodní. Naposledy se radoval z vítězství ve světovém poháru. No, you're all.